tady. No jasně, že jsme tady. Tak jako každý ráno, ne? Hej, dělejte, už bude 7:50, ať nemáme pozdní příchod. Watch the sunrise from the tropic isle. Just remember. Přátelé, chvátám, nemám chvíli klid. Já tam, dávno už měl být. Ne. Co děláte na tom hřišti? Přes hřiště se nechodí. Nohama stíráš rosu na kolejích. Pajda dobře hlídá pocestný, co se nocí toulaj. Co si radši počkaj, až se stmí a pak šlapou dál. Po kolejích táhnou bosí a na špagátku nosí celý svůj dům. Deku a rum, tak do toho šlápni, ať vidíš kousek světa. Vzít do dlaně dálku, zase jednou zkus. Telegrafní dráty hrajou ti už léta, nekonečně dlouhý monotónní blues. Tak jak jsme zvykli, dámy, jaké novinky jste si připravili? Spíš nepřipravili. Já mám zprávu. Karel Gott získal 34. zlatého slavíka. Radši tady mám taky zprávu, že Lucie Borhiová porodila syna, jmenuje se Lukas. Já mám taky zajímavou novinku. Lunetici se vrací do světa showbiznesu. Ach jo. Kde nic není, ani smrt nebere. Máte tady pro děti dotazníky, nebo máte tady peníze, že vás vybírá, že mají dlouho, ne, bez tak Dobrý den, posaďte se. Prosím vás, nejdřív bych s vámi potřebovala vyřešit pár třídnických záležitostí. Tak ty dotazníky, které jsem vám rozdával už před 14 dny, přinesli jste je všichni, prosím vás. Jak máte je tady všichni? Jo, ale nějaké dotazníky, jo. Takže zítra, no. Tak a další bod jsou peníze, ta stovka, co vybíráme zhruba už 3. měsíc. Mají to tady už opravdu všichni. Kdo to přinesl dneska, tu stovku? Stovka jsem to přinesla. Sadí to přinesu zítra, prosím vás, ty peníze, abychom to už měli vyřešené. No a protože už nám přituhuje, už bude brzo zima. Tak neoližujte zábradlí. Přesně tak a dál taky nesmíte stavět sněhuláky a koulovat se v padáku. No a další věc, příští měsíc máme službu v třídění odpadu, takže bych potřeboval vyřešit ten první týden. Kdo z vás si to vezme na starost? Potřebuji 4 z vás. Tak jestli se teda dneska nikdo nepřihlásil, tak to dořešíme zítra, případně to mám. No a dál jsem slyšela, že máte nějaké problémy v náboženství.